Igor Chmela! Ondra Sato! Richard Gencer! Michal Sukárek! Já vám prezradím také jedno tajemstvo. Včera jsme vystupovali v Tábore a potom jsme seděli s Richardom v bare hodně dlouho, přibližně do 5. rána. A Richard vyslovil takovou zvláštní věc, kterou si možná dnes už nepamatá, že ho povedal. Tyba, co jsem taky říct. To co vždycky. Miluju tě, Danglovi, ty vole. Že rád bys si zahrál ruce. Ruce. To si pamatáš, že jsi to pamatáš, či? To jsem musel být nametený. Je to hra, která je strašně dlouho nehrali a princip je ten, že jeden z dvojice neví, hej? A druhý naopak ten ví, že o čo ide, hej? To jedno možná není dozadu. Ten príde a dostane iného ruky. A tie ole z tých rúk musí odčítať, že o čom tie ruky vlastne hovorí, hej, říkaj. Čiže, Richard, keď si to prosil, tak komu by si chcel robiť tie ruky? Teraz neviem. Asi tamhle tomu pánovi, pašte. A ja toto mám, vieš kedy? Ja toto mám vždy, keď zadám nejakú hru, tak mám štyri tieto profily, presne takéto. Čiže, koho si vybral? Máš tu víru? Tak to nechám na tobě, Dana. Na mě? Dobře, já to nechám, dobře, Igor. Ne! Ano, děkuju. OK, dobré. Čiže dobré, Igor, a teraz čo chceš, robit ty ruce? Dělat ruce? Jste mi nějak debila, vole, nemám ucího, ty vole. Kdeže nemám ucího, že ty jsi měl sen, tak jsem chtěl se snažit. Tak mi dělá Igor ruce. Nech ti Igor dělá ruce. No. Čiže ty oficiálně sám jdeš první dozadu, hej? To jsem debil, ty vole. OK, dobré, možno to nie je úplne posledný krát, čo pôjdeš dozadu, len teda to upozorňujem. Čiže poprosím ideálne nejakú dánu, keby sa pridala teraz... No super, to bolo rýchle. OK, dobré. Jednu dámu a... To si si jamáci na dlouhý novinu. Dotrtí sa všetko, dobré? No, a pozor, my sa teraz musíme dohodnúť, že kto vlastne Richard bude, hej? Mohol by to, skúsme si vymyslieť nejaké zamestnanie, také neštandardnejšie možno. Ginekolog je neštandardné, však to je štandardné. Alebo to je jedno, skúsme si dohodnúť nejaké zamestnanie. Musíte byť aktívny líder. Ako? Kominík, dobré. Čiže Richard bude kominík, ktorý musí na kominíckej session, konferencii, rozprávať o nejakom novom objave. Hej? Bolo by ideálne, keby sme písali nejaký nový objav typu, že vynašiel nový spôsob čistenia komínu. No, že privážeš živú kočku, akoby a provádz. To sa mi veľmi páči. Odtěžíš do komínu a... Vykastrovanou. Vykastrovanou. Musí být vykastrovaná páč, nevykastrovaná špilí v komínu. A máme to, hej? A pozor. Richard musí toto odčítať len zo svojich rúk. Na to vás upozorňujem, hej? Čiže, môžeme zavolať Richarda? Richarde. Richarde. Aha, dobré, tak ho idem zavolat. Ty víš, jak jsem přijel Danglo? Ne. Ti opatřím. Slečí, já se vás zeptám, že slyšel něco, Richard? Neslyšel nic. Dobré, OK, dávali jste mi to pozor. Richard, Igor se na tebe nastopne. Hej. A ty
kdyby si měl za svých rúk odčítat, že co ty tvoje ruky vlastně říkají? To slovo nastokni říkáš vždycky, to opravdu existuje. Nastokni, no? Nastokni. Co to znamená? Přicucne? Nastokni je skôr, keď něco větší oblapí něco menší. Jak si řekne česky, když něco větší oblapí něco menšího? Já už vím, co je většího, i kdyby trošku zrušili, ale nechci. OK, čiže... Richard, si připravený na svoju obľúbenú hru? OK, nech sa páči, začínajú sa ruce, teraz. Dobrý den, přijdu vám jako floutek, mám ruce v kapsách, ale chtěl bych vám říct něco o svém životě. Za prvý jsem se oženil. Nebylo to úplně dobrý, ona mi zdrhla s někým úplně jiným a měli spolu chlapce. Já ho vzal hajzla, byl to brutecký chlapec, pustil jsem úplně něho rád, hajzlovi. Potom jsem ho takhle zatočil a udělal jsem mu úzol na krku, protože je furt kecal ještě, když to mrtvý. Tak jsem mu vytáhl, o tomhle mluvit úplně nechci. Byl to přeci jenom malý chlapec. Tak jsem vytáhl jeho fotra. To, tak to byl jako byč, on dělal v cirkuse. Točil jsem fotra a zahodilo. Ten letěl. Letěl tam kudy, oběh celou země kouli a tak jsem ho pohladil a říkám, nic, děj chlapče, pohladil jsem mi maminku. Vzal jsem jí, ona se nehledala, vzal jsem jí. A začal jsem jí střihat a dělat frizuru, jak se říká u behotek. Než to. Tak jsem jí vzal a zahodil jsem jí asi taky, předpokládám. No v poslední době jsem začal rybazit. Prut mám. Je to teleskopický prut. Richard, možno by ťa zaujímalo, že aká bola téma? Vím, aká bola, aký bolo téma? Áno, no, bol si kominík, ktorý prišiel na novú metódu čistenia kominov a to, že musíš najprv vykastrovať kočku a pak si akože... Len aby si vedel teda, že o co ide. Ešte mi úplne, tak si ďal vykastrovanú kočku. Tak som ďal kočovú rabu. OK. Jak se kastruje kočka? Čo? Prepač, ještě budu brát ten pohyb. Možná si všichni myslíme něco jiného, co to je kastrovat, víte? Já vím, co to je kastrovat. Jo? Zbavit smyslu pro humor. No tak počkáme. OK. No tak... Ano. Koukám, se to moc nelíbí, Richard. Vy jste si koupili 4 města, teda se byli dnes nedostali. Vy jste seděla jinde. Dobrý, jak jste seděla teď? Jak jsem už tě počas představy nepomádat přítele, to mě celko zároveň. OK, dáme si...